Dnešního Indiana začneme naprosto netradičně. Místo toho, aby jsme vám tady teďko hráli nějakou trapně vtipnou scénku... No to ne, to není in. To není. Začneme přímo od prostředka pořadu, vašimi odpověďmi. Ano, nebo i dotazy. Ptali jsme se vás totiž na to, na Facebooku, jaký díl Indiana z roku 2012 se vám líbí nejvíce a proč. No tak kdo nám napsal jako první? Například Rejža Milda, ten díl, který nebyl ještě natočen. To je tenhle díl. Jo. Pěkně, pojď dobrý. Taky. No. Máme tam ještě něco dalšího? No, samozřejmě, Maestro Luciano, to bych si je všechny musel pamatovat. Ale tohle se může stát víc divákům, co kdybychom s tím něco udělali? Dobře. Televize Pětka uvádí pořad o hrách pro každého, Indian. Dnes v pořadu Indian uvidíte. Nintendo se vyšvihlo. 12 miniher v jednom balíku nazvalo jako Nintendo Land. Série party her pro více hráčů, ale i pro jednoho s milovanými postavami světa Nintendo. Podíváme se, jak hra obstála v naší recenzi. Čekají vás přežlepty, vystřížené scény a také povídání o celém roku Indiana. Dozvíte se, jaké všechny epizody jsme za celý rok natočili a co pro vás připravujeme do budoucna. A také vás čeká recenze na hru Cinemora, tak trochu ze staré školy. Rok se s rokem sešel a my vás vítáme u posledního letošního Indiana. Dnešní díl ale bude trošku jiný, bude totiž vzpomínkový, řekl bych i nostalgický. Taky trochu hravý. No prostě takový, jak se na správný předsilvestrovský díl sluší a patří. Podíváme se na to, co jsme za uplynulý rok s Indianem stihli a co jsme rozhodně nestihli. A také se koukneme na nějaké ty naše přežblepty. Nicméně v první řadě jsou zde novinky, a to v podobě, na kterou jste doteď pravděpodobně nebyli zvyklí. Ubisoft společně s Nintendem před pár dny oznámili port Assassin's Creed 3 na Game Boy Color. Tvůrci se nechali slyšet, že chtějí dát možnost i majitelům starších handheldů a Game Boy Color se stal po dlouhém rozhodování nejlepší volbou. Nejenže se dočkáte plnohodnotného příběhu, ale můžete se těšit i na nová DLC, ve kterých si budete moci zahrát nejen za Altaira či Ezia, ale i jednu pasáž za Lucy. Portu se dočkáme již v létě. Na dlouho očekávané hře The Boss z prostředí herné žurnalistiky se stále pracuje. Vývojáři zveřejnili krátký teaser ukazující hernou grafiku a některé možnosti. Podle všetkého budeme okrem produkování herné relácie, vybavování sponzorů, recenzování a strihania muset zvládat i soukromý život. K tomu patří rodina, přátelé a vzťahy či domácí maznačikovia. Dátum vydání ještě stále nebyl určený. Vývojářské studio Rockstar Games nás velmi mile překvapilo, a to oznámením GTA for Kinect. Vybraná světová média si již měla možnost hru vyzkoušet a Indian byl samozřejmě mezi nimi. Hra vypráví příběh o redaktorovi, který se kvůli nízkému platu vydá na dráhu zločinu. Vaší herní postavu můžete být díky Kinectu skutečně vy, grafika by ovšem mohla být o něco lepší. Hra vychází 11. ledna exkluzivně pro Xbox 360. Během Vánoc vyšla v tichosti zpráva norského vědeckého institutu, který na žádost Unie vypracoval posudek o chování hráčů. V závěru se uvádí, že za hrozné chování lidí od roku 1980 mohou videohry. A nejde jen o stále častější vraždění na školách ve stylu GTA, nebo o stále se zvyšující se počet autonehod, protože řidiči, mající zkušenosti jen z her, zjišťují až příliš pozdě, že na sněhu to vážně klouže. Jde také o projevy v normálním životě, kdy například hráč nepodrží procházející
zamykací dveře. Takový člověk není zlý, jak vyplývá ze zprávy, jen si neuvědomuje dopad fyzikálních jevů jako nápor dveří na obličej za ním procházejícího člověka. Z toho důvodu budou od nového roku, tedy od úterý, postupně obesíláni všichni hráči a dostaví se k psychologickým a fyzickým testům, kde bude hráč plnit taková zadání, aby si uvědomil, že ve hrách se předměty a i lidé chovají jinak. Pro příklad test mlácení do dřevěných beden páčidlem, skákání z velkých výšek a tak podobně. Čertu s kostičkama nechali se slyšet vývojáři z Mojangu. Chystají plnohodnotný druhý díl Minecraftu a prý to bude pořádná pecka. Javu nahradí revoluční programovací jazyk Jesus, který by měl mít o poznání menší problém s nenačtenými čanky. Grafika a prostředí by měly prodělat pouze drobná vylepšení, a to hlavně co se týče kulatosti polygonů a mokrosti vody. Obohacený by měl být i soundtrack a spekuluje se o přítomnosti známého Herobrina. Celý Minecraft 2 by měl být k dostání hned před dveřmi, stačí se zvednout a vyjít ven. Za okamžik vám prozradíme, které z dnešních příběhů byly fikcí a které byly založeny na faktech. Celkem nečekaně vás musíme upozornit, že všechny dnešní novinky byly lež. Doufáme ale, že jste si je užili. Tak a jdeme bilancovat. V roce 2012 Indian čelil několika dílčím problémům. Za prvé to byla klesající sledovanost a za druhé klesající kvalita dílů. V té době jsme vysílali pouze jednou za 14 dní a ještě by se ani nedalo říci, že to byly hodinové díly. Pro komunitu zkrátka katastrofa. Pracovali jsme ovšem na řešení dostat Indiana do televize. Této historce se ale dostaneme až později. Předtím se totiž událo také několik zajímavých dílů Indiana, no a v neposlední řadě i hry roku. No, tak pojďme si to shrnout. Na začátku roku jsme se vypravili na pražský Gamefest a nevynechali jsme ani slovenské Game Expo 2012. Rovněž se konal Biokon a my se snažili divákům na našem webu přinášet ty nejdelší epizody, jaké jsme dokázali. Celkem hodinu každých 14 dní k nám usedlo více jak 15 000 z vás. Přesto nastala doba, kdy jsme věděli, že se celý Indián musí změnit. A tak jsme se odvážili k zásadnímu kroku. Nabídli jsme Indiána televizi Metropol, která se rozhodla projekt zaštítit a dát nám tak šanci pokračovat. Sice ne živě, ale periodika každý týden a s téměř půlhodinovým vysílacím blokem z nás dělá nejdelší televizní herní pořad současnosti. Paralelně jsme na začátku roku 2012 spustili další ročník ankety hry roku 2011. Anketa měla velký úspěch. Hlasovalo přes 20 000 lidí a tak dostala anketa obrovskou váhu. Pro další ročník si slibujeme ještě větší účast. Opět budete moci volit ty nejlepší hry, tentokrát samozřejmě za rok 2012. Na další hry roku se opravdu těším. Doufáme, že u toho budete s námi. Pokračovali jsme ve výrobě dílů tak, jak jsme si mysleli, že jsou dobré. Ale už neživě. V únoru totiž s náma jednala televize Metropol o přesunutí a změnu formátu z toho webového prostředí na to televizní. Což nebylo jednoduché. Ale nakonec vznikla na televizi Metropol celá jedna série Indiana, celkem 26 dílů. Televize Metropol odvysílala první díl 4. dubna. To bylo krátce potom, co jsme se vrátili ze slovenského Game Expo 2012 a dotočili jsme v řadě již 118 dílů Indiana. Nastal boj o čas a také restart počítání dílů od jedničky. Dodání televizního dílu přesně dle požadavků bylo pro nás neuvěřitelně náročný úkol, ale jak jsme postupovali od dílu k dílu, vychytali jsme světla, vybavení a postupem času i obsah celého pořadu tak, abyste se během půl hodiny dozvěděli vše potřebné a zároveň zůstala zachována naše stará vize pořadu. Spolu s tím jsme se vydali poprvé za hranice České a Slovenské republiky. Například v díle z Německa, kde jsme exkluzivně představili konzoli Wii U, nebo z Kolína nad Rýnem z největší evropské herní výstavy Gamescom, kde jsme přinesli i řadu zajímavých rozhovorů s vývojáři největších titulů. Kromě rozhovoru o Assassin's Creed jste se dozvěděli dříve než ostatní také žhavé informace o Hitmanovi, nebo jste mohli pokládat otázky tvůrci SimCity. Obsah jsme naplnili tak pestře, že jsme se stali oblíbeným pořadem pro vývojáře, hráče a to jak u dětí, tak i u dospělých. Možná právě to stálo za důvodem, proč jsme se od října objevili na celostátní televizi Pětka, která je rovněž projektem Metropolu. O tom ale až později. Dnes ještě uvidíte výběr toho nejlepšího za celý rok Indiana. Zatancujeme si v Den Central 3 a podíváme se na akční Cinemoru. Už za chvíli. Je
až s podivem, kolik party balíků vyšlo v rámci nové konzole Wii U. Skoro by člověk řekl, že u všech těch party her bylo tolik, že se nenajde originální set miniher, který by dokázal zaujmout. Vezmeme to vážně v rychlosti. Nintendo Land je balík cirka 12 miniher, přičemž každá z nich skrývá několik módů, ať už pro jednoho hráče nebo až 5 hráčů naraz, či dokonce mod pro skupinové hraní. Jako první na řadu přichází Ninja Castle. Na předváděčce to tak nevypadalo, ale tato hra je super. Pomocí Wii U ovladače vrháte hvězdice. Později se přidávají i power-upy a jak stoupáte v úrovních, zlepšujete si skóre a odemykáte nové možnosti. Za každou odehranou hru, ať už sám nebo s přáteli, získáte zlaťáky. Ty pak můžete proměnit za speciální odměny do vašeho parku. No dobře, dále je tady Mario Chase. V podstatě hra na babu až pro 5 hráčů. Jako princip hry funguje a dokážu si představit, že hra může bavit. Škoda špatného ovládání. U Donkey Kong Crash Course budete zuřit. Nakláněním Wii U ovladače totiž posunujete i váš vozík a pomocí tlačítek na ovladači musíte sobě připravit bezpečnou cestu. Náročná hra, ale jedna z nejlepších balíků. Yoshi Fruit Card je jednou z mála, kterou může hrát jen jeden hráč. Vaším úkolem je Yoshimu načrtnout cestu k ovoci, přičemž cestu kreslíte na displeji ovladače Wii U a ovoce hledáte na obrazovce televize. Těžké se trefit. Oh yeah, taneční hra od Nintendo. Tak se podívejme. No, jasně. Žádný pohyb, stačí správně mačkat joysticky do správných směrů a tancovat tak podle robota na obrazovce. Občas je potřeba se naklonit či zatřest ovladačem. Problém by to nebyl, kdyby vám ten robot nezrychloval. Milovníci závodu si zase užijí kluzáky v Twister Race. Tato vcelku originálně pojatá závodní minihra využívá Wii U ovladač k zatáčení a také vám ukazuje cestu z hora. Častokrát se podíváte raději právě na displej ovladače než na televizi, jelikož na něm vidíte cestu daleko lépe. A také je tu balonkový muž. Pomocí stylusu využíváte Wii U ovladač k tomu, abyste foukali správným směrem vítr a provedli tak mužíka světem v bezpečí. Ovládnout vítr není lehkou disciplínou. Byl jsem překvapen, kolik rozličných žánrů v Nintendo Landu nacházím. O akční sci-fi pasáž se stará Metroid Blast, kde lítáte s takovým hustým kluzákem a ničíte nepřátele. Jedna z nejoriginálnějších miniher je rozhodně Luigi Ghost Mansion. Tam se schováváte před duchem nebo ho pomocí baterky honíte. Jeden hráč se tak stane i duchem pomocí Wii U ovladače a snaží se všechny pochytat. Animal Crossing Sweet Day je podobné Ghost Mansionu nebo Mario Chase. Jeden hráč pomocí Wii U ovladače chytá ostatní až 4 hráče, kteří se snaží nazbírat ovoce do své přilby. Specialitkou je, že pomocí Wii U ovladače máte na starosti 2 postavy současně a to dává celkem zabrat na mozek. A konečně, Pikmin Adventure, podle mého jedna z nejlépe zpracovaných miniher. Stanete se kosmonautem, který má pod svou nadvládou takové barevné skřídky a postupujete po úrovních, přičemž bojujete s bossy a vylepšujete se jak v nějakém RPG. Navíc to lze hrát s přáteli, kteří s vámi mohou bok po boku bojovat. Podtrženo, sečteno, Nintendo Land je v současnosti jediným balíkem, který zabaví na dlouhé hodiny hraní jak jednoho hráče, tak partu kamarádů. Díky postupnému přidávání obtížnosti vždy budete motivováni. Jedna z nejlepších party her, co jsem osobně kdy měl možnost hrát. 95%. Pokud jste počítali dobře, zjistíte, že nám tady chyběla ještě jedna minihra, a to Zelda. Ta je zpracovaná rovněž chytlavě, bohužel si vyžaduje mnohem větší čas, takže se určitě podívejte k nám na stránky do sekce Indian Play. Zase jsem jednou dostala pod ruku hra ze staré školy, nebo ne? Ačkoliv se Sine Mora může na první pohled jevit jako klasická oldschoolová střílečka, ve skutečnosti je velmi inovativní. Zapomeňte na ukazatele zdraví, tady máte čas. Pokud vyprší, jste mrtví. Čas přibývá nebo ubývá podle toho, jak si ve hře vedete. Budete-li dávat nepřátelům zabrat, dostanete tolik času, že byste s klidem ještě zvládli francouzskou večeři o 10 chodech. Ovšem, pokud se vám nebude dařit, čas vám vyprší a vy umřete. Herní módy jsou docela obyčejné. Příběh, ve kterém vždy proletíte mapou s pár miliony nepřátel a na konci zabijete bose, dále arkáda, což je prakticky to samé, jen víc přímočaré a podstatně těžší. Ve hře jsou také módy Score Attack a Boss Practice. Ze zabitých nepřátel občas kromě času získáte i nějaký ten power-up, například větší účinnost zbraní nebo štíty.
Nejzajímavější věcičkou je ovšem časová kapsle. Můžete zpomalit čas, vrátit čas nebo vysunout kulky odrážející štít. Tuto vychytávku se vyplatí šetřit na boss fighty, kde opravdu přijde vhod. Na hře mi docela vadila nemožnost snížení obtížnosti. Můžete si vybrat pouze ze dvou, normální nebo těžká, přičemž normální je těžká a těžká je Chuck Norris. Mám rád, když hra představuje výzvu, ale taky si dát občas jen tak zastřílím a to mi Sine Mora neumožňuje. Škoda. Hravá grafika skvěle doplňuje gameplay. Létat a plout se dá na vskutku zajímavých místech. Od měst přes tropické ostrovy až po podzemní komplexy hra vypadá velmi dobře. Zas tak půvabně už na mne bohužel nepůsobil soundtrack. Není sice nikterak špatný a dobře podtrhuje atmosféru, ale zkrátka to není můj šálek čaje. Další výtku mám k ovládání, které mi od začátku nesedělo. Je snad až příliš citlivé a když pak kvůli tomu v nepřehledném jeskyním tunelu narazíte do zdi a přijdete nejen o vybojovaný čas, ale i o nějaké to vylepšení, tak to dokáže pořádně naštvat. Pokud tento žánr her nemáte rádi, Sine Mora vás nejspíš nepřesvědčí. Ale pokud vás od old school stříleček odrazovala obtížnost a stereotyp, pak stojí určitě za to hru zkusit. Oproti podobným hrám nepotřebujete mít 5 let praxe, abyste se dostali do druhé úrovně a co je hlavní, je to zábava. Za skvělou inovativní hratelnost a grafiku hře udělují 79%. A jdu pařit Far Cry. Využití plného potenciálu Kinectu bylo vždy neskutečně těžké. Vždyť neexistuje titul, který by dokázal rozpohybovat plně vaše tělo a donutit ho dělat přesné pohyby. Ne, počkat, existuje! Už třetí pokračování veleúspěšné série Dance Central. Welcome to Dance Central 3. Dance Central 3 zavede vás, nebo dokonce celou vaši rodinu na virtuální taneční parket a naučí vás přitom tancovat jak Usher, Lady Gaga či jiný mňamózní pop lidi, který fakt netuším, jak se vyslovují. Poprvé v historii se nabízí příběhový mod, který pro taneční hry není typický. Samozřejmě musíte zachránit celý taneční svět, a to tak, že postupně budete posíláni do historie taneční hudby od 80. let až po současnost. Projdete si vším a musíte nalézt všechny ukradené pohyby. To je jeden z největších kladů. Pestrost soundtracku je taková, že si přijde každý na chuť něčemu a ještě zbude nutkání vyzkoušet i jiné žánry. Hra je stejně jako předchůdce pro dva hráče a nabízí neskutečnou zábavu i pro party či skupiny. Naučit se tancovat písničky je ještě zábavnější než kdy dříve. To když vždy dotančíte a vidíte přesný proces vašeho zlepšení, kolik bodů jste získali a co se vám nového odemklo za možnosti. Samozřejmě nechybí možnost se vše naučit od začátku. Projdete si velkým tréninkem nebo můžete skočit přímo na perform nějaké skladby z konce. Záleží jen na vás. Podle zvolené obtížnosti pak tancujete tak, jak postavy na obrazovce a hra vás za správné pohyby odměňuje. Dance Central 3 je důstojným pokračováním. Nabízí možnost importování skladeb z Dance Central 1 a 2, takže všechny vylepšení si můžete projít hnedle třikrát. Možnost tvorby playlistů, nespočet DLC a skvělý tancem protkaný příběh z Dance Central 3 dělá tu nejlepší taneční hru. Těžko říct, zda přímo pro party, ale pokud si chcete doma tancovat a brát to vážně, není lepšího titulu. 92%. V roce 2012 jsme měli pro fanoušky a komunitu hned několik akcí. Bráno, hned od začátku zúčastnili jsme se slovenské akce Game Expo, kde jsme s našimi fanoušky a diváky natočili krásné Vox Populi. Ano, krásné. A pokračovali jsme hned v létě na českém Adviku 2012. Protáhli jsme to na 4Games, MČR nebo české Game Expo. No a nechybili jsme ani na bratislavském Comic Salonu. Dobre, tak zdravím. Zdravíme všetkých Indiánov a dobre ešte raz. Zdravím všetkých fanúšikov Indiana z Game Expo 2012. Dobre, veľmi dobre. Ja si ho chcem potiažkať tentokrát. Zdravíme všetky diváky Indiana z herné akcie Game Expo 2012. Zdravíme fanúškov a divákov Indiana. A vítam vás u Game Expo. Zvon! Zatím.
Viděli jste ukázku, jak pracujeme s komunitou. Neuvěřitelná podpora od naší komunity je natolik nabíjející, že to zkrátka přímo vybízí k pořádání či účasti na nejrůznějších akcích. Ať už je to Slovensko či Česko, diváci jsou zkrátka všude. Soutěžíme, rozdáváme ceny, bavíme se. Indian už dávno není jen pořad, je to zkrátka komunita hráčů a přidat se k ní můžete kdykoliv. Teď, za týden nebo klidně i za měsíc. Děláme pro vás nejrůznější herní akce, například launch party. Ta poslední byla pro hru Assassin's Creed 3. Nebo se účastníme akcí, jako je velká LAN party LANcraft a nemohli jsme vynechat Adweek či 4Games 2012, kde jsme si to pořádně užili a dělali blbosti na potkání. A nebyli jsme sami, diváci a fanoušci blbli s námi. Zkrátka je vidět, že všichni milujeme zábavu a hry. No a konečně jsme na pětce. Pětkové díly nás posunuli zase o kousek kupředu. S novější technikou a kvalitnějším vybavením vám přinášíme snad ty nejkvalitnější díly. A v příštím roce se máte rozhodně na co těšit. Celostátní televize Pětka začala vysílat 15. října a od té chvíle měl možnost India nabídnout pořad po celé České republice obrovskému počtu lidí. Na Pětce jsme tak pomohli už dvěma vývojářským studiím, Keen Software House Minor Wars a hře Enlightened od studia Dreadlocks. Spojili jsme náš současný vizuál pořadu a humor, kterým se snažíme každý díl naplnit a ještě více pořad ucelit tématickými celky. Za tu chvilku jsme si stihli povídat o progamingu, tvorbě her, dali vám nespočet tipů na ty nejlepší hry a přinesli exkluzivní recenze. Novinkou se také stal náš nový kanál pro živé vysílání prostřednictvím našich stránek, kde pro vás připravujeme sérii živých vysílání Indian Play. Pro příští rok toho máme v plánu zase o něco více. Nové rubriky, více reportáží a akcí. A tak věříme, že nám zachováte přízeň i nadále. Přeci jen jsme pořad o hrách pro každého, takže možná právě i pro tebe. Jsme na konci a tentokrát se s vámi bohužel nerozloučíme soutěží. Ale máme pro vás sestřih toho nejzajímavějšího a nejspackanějšího, co jsme za celý rok v televizním Indiánovi stihli. Rozhodně bylo z čeho stříhat. A jedem. A jsme zase tady, milí diváci. Dobrá, na chvilku se teďko odpočineme od E3. Jako v norm... Joj. Dobrý. Máme lištu? Bude tam lišta? Pacha. Chceš začít nebo začít já? Začne si ty, Než se rozjedu. No, když tak to zkusíme několikrát, nebojte se, když se překvapíte. Dnešní díl tady máme z vyhlášení letní vývojářské soutěže velkého chytráka pro rok 2012. A zde jsou organizátoři letošního ročníku, teď si to teprve zkoušíme, takže mi řekněte, co to je, co to bylo za akci? Bylo to vyhlášení. Dnešní díl, jak už jsme na začátku naznačili, vyhlášován. Fuj. Tak a jdeme bilancovat. V roce 2012 čelil Indian celkově několika dílů. 2012 řekl fakt hrozně. Jsi pěkná fiflena, když máš dát. Dnešní díl budeme natáčet znovu ve studiu. Ne, nebudeme ve studiu, jak vidíš, stojíme ani ne před studiem, ale před dveřma, kde je napsáno Keen Software House. Což je herní studio. No a my jsme tady už tak trochu vymrzlí, protože čekáme docela dlouho. Tady jako ťukáme a nikdo prostě nevychází, já to nevím. Kdo to tu bucha? Aha, to jste vy? Čau. Ne. Možná by to chtěl sehrát. Lukáši, jak se máš? Čau, se mám dobře. To dobře, ty jsi to řekl tak nějak jako strujeně, jako bys měl připravený nějaký projev, nebo co, jako se bojíš mluvit na rovinu? Ne, v pohodě všechno. Ale kdy jsi sebral takovýhle pěkný holky, jako ty jsi to si zařídil dobře? No, víš, na mě se takovýhle holky furt lepěj, celý život. Co s tím děláš? Takhle žít nedokázal. Jo, to si zvykneš. Jo, jde to. To si snad dáš, Andra!
tohle dobrý. Hlásíme se vám z evropské pobočky Nintendo a Geru, něco dělá, co děláš? Já si tady čistím displej, ale klidně toho můžu na chvíli nechat. Přivítej diváky. Tak vážení diváci, já vás vítám. Víte, kde vůbec jste? Jak jsem to říkal, evropské pobočce Nintendo. A dočistí displeje. A my si dáme novinky. V roce 2012 jsme pro komunitu a naše fanoušky připravili hned několik akcí. Bráno, hned od začátku, mohli jste nás vidět. Mě snaž se trochu. Já se snažím. V roce 2012... Je to tak jako? Po soutěži, jak už bývá zvykem, se s vámi musíme rozloučit. Uvidíme se s vámi příští týden, tak do té doby koukejte třeba na novou a ahoj. Podál, nebo dobrý, nebo co, nebo Takeshi. Záběr úplně libovej. Takhle je to dobrý? To je tam si co rozdáváš, všem běž mi taky. Milý Pikachu, můžu si s tebou dát rozhovor? No můžete, no. Bych si s váma povídal ještě díl, jenomže tady tomuhle s tomu dlužím aspoň tak 27 fragů. Takže zatím ahoj. Nejsem moc žlutej? O počtu 26 dílo. A tak je trochu prostě melustí, že jo, normálně tak jako melu, tak prostě melu. Ta Fiola mě přitom poslouchá, tamhle nějaká slečna mě fotí, tamhle borec na mě kouká, jako by mě chtěl dostat do kanclu. Ještě mám dál mluvit, nebo něco takovýho? Ještě mám dál mluvit, já už fakt nevím, co mám říkat, prostě hučím, kámo, hučím! Dnešní díl je zaměřen na vybrané hry z rozhovory. Hry z rozhovory měla hrozný problém. Už od svého vzniku, Assassin's Creed, už od svého vzniku váže neskutečné množství fanoušků. Sami se na to podívejte. Všichni to... Sakra. A to je pro dnešek vše. Doufáme, že se vám přehled celého roku s takhle s Indianem líbil. Nezapomeňte, že tady budeme pro vás i příští rok a začneme hned pěkně z ostra. Hrami roku 2012. Takže do té doby pořádně naberte síly, užijte si oslav a volna. My vám za celou naší redakci přejeme to nejlepší do nového roku. A opět se tady uvidíme. Tak tedy ahoj. Ahoj. Story of my life.